Limito. Nežer to. Slyšíš? Nežer to. Tak a přines. Přines. Honem přines. Honem přines. No přines. No přines. Tak je hodnej, hodnej kluk, hele. Přines. Honem přines. Rasty. Nežer to a přines. Přines, hele, přines. Krabici přines. No, šikovnej, přines. No, přines, honem. Ne, sem přines. Rasty. Slyšíš? Ne. No žorto. Přines, honem. Honem přines. Honem přines. Přines, krabici. Krabici přines. Přines, honem přines. Nemám, přines. No přines. Tak je hodnej, hodnej kluk. Hodnej. Nežer to! Rasty. No. Co to je? Hele.